Nechcete nějakého panduláka? Tady máme. Cože? Díkej panduláka. Šťastnej čerty. Mr. Pečinka, jako. Hej, už jsem byla hercna. Bacha, ti neprasku žena. Jaromíre, jo tebe? Vy budete na internetu pěkný. YouTube, hele. Antonio, hele. No, zabíre. Jenom jako průběh. A bejt, to nevadí, je, víš, jsem časný. Dobrý, já to si jako, já to jako, jako jenom proběhni. Já si to naštelu. Výborně, výborně. Kozí sex. Už to vypni, ty vole. Všechno je jednou krásně, čas je půjde. Ke strojům! Ke strojům! Jo, takže to taky někde budu. Třeba jim mám sklenice. Sklenice. Jako, jak to říkám. Ale zrovna se. Ke strojům sklenice. Ježiši, kdy jsi. Ke Já jsem, když se na čančá, když se na čančá, já mám pulmu. Ono v zisu, že ti pavlá. A tam jsou taky, ne? Ahoj! Vidíte tu bajku, bylo o černém provedení? Je to zase kvá za klub. A ještě jednou, myslím. Je to nějak dohrálo. Tohle je jenom klasická akce. Pár piveček, nějaká ta kořalička. Jenom takový pokec. Mluvím o tom, co mi se nesmí nám. Jaké intervíjí. Chápuštím a teď se ukájí. Už to mi pěje, vidíte to. Rozhovor na téma jaké? Ne, to byla reklama na Jäger Meisteru. Jo, ne, jako abych tam Poltergeist. Já ti tam klidně zarepuju. Mluvím o tom, co mě starají svý názory. A je to si do ne, ucha pouštím a čím se ukáje. Je to furt jeho ksi? Páju na to, čekám jak nějaká baba. Cizivý člověk. It's my friend. Už si takhle ulicí koukám, co se děje. Vůbec si mě netrápí. Proč se mě soucek směje? Těhle THC mě hřeje. Volk mi hlaje hudba, hudba proniká do mojí hlavy pohnově, musel jít do prýhlavy. Lidí, co okolo mě chodí, nic nevidí, co si myslím, nepochopí. Takže klidu, žádný devky. To jsem si to tak Spidey, o čem se myslíš? Prober se. Z Bibu, no? Zospit spíš.